Já vám přeju krásný den u dnešního vysílání, které se bude týkat našich zarytých přesvědčení. Protože naše zarytá přesvědčení je něco, co nám dokáže život opravdu ničit, opravdu zničit, zdestruovat, zlikvidovat. A v dnešním vysílání se budu zaobírat tím, jak se to děje, proč se to děje. A hlavně se vám pokusím úplně jednoduše a polopaticky vysvětlit, jak s tím nakládat a jak se na to podívat, abychom dokázali pod jiným úhlem pohledu vnímat skutečnosti, které do dneška nějakým způsobem vnímáme odlišně. Takže já vás vítám na dnešním vysílání, které je opět z Vietnamu. Pevně věřím, že mě dobře uslyšíte, že mě uvidíte, že nějakým způsobem bude naše spojení fungovat. Hned na začátek bych vás chtěla poprosit, abyste mi napsali do komentářů, jestli zvuk je v pohodě, jestli slyšíte dobře, jestli to nešumí, jestli to není nějak zpožděný, jestli se to netrhá, protože já to neslyším, já to nevidím a potom, když se něco takového stane, tak na konci vysílání až ze záznamu vidím, že jste z toho zkrátka nic moc nemohli mít. Takže ještě jednou napište mi, prosím vás, jestli je všechno v pohodě. Jinak já bych chtěla ještě na úvod vám říct, že vy jste mi včera psali, že mělo toto vysílání být již včera, takže já jsem vám chtěla už na úvod říct, že tím, jak je ten časový posun, tak mně se to občas plete, takže ano, vysílání mělo být včera, ale je až dneska, takže já se omlouvám. A zítra večer českého času bude na YouTube. Takže pro ty, kterým vysílání posíláte a kteří nemají Facebook a nemůžou se na záznam připojit, tak jim můžete předat informaci, že na YouTube toto vysílání bude zítra v 6 hodin večer v premiéře. Takže doufám, že se k němu dostanou všichni ti, kteří ho chtějí vidět. Já bych vás jinak ještě jednou chtěla přivítat do dnešního dne. My už tady máme odpoledne, u vás je dopoledne, ale to nebrání tomu, aby jsme si společně nemohli udělat takovou půl hodinku, nebo jak to vyjde, kdy si popovídáme o něčem, co je velmi důležité, protože pokud vy chcete měnit svůj život, a pokud je to pro vás důležitý, tak ve chvíli, kdy máte plnou mysl a plnou hlavu zažitých přesvědčení, tak máte situaci a tu vaši cestu extrémně, ale extrémně stíženou. Víte, my lidé někdy ani nedokážeme domyslet nebo nedokážeme navnímat, jak nebezpečná jsou přesvědčení, která máme ve své hlavě. My vůbec si tuto otázku nepokládáme, protože nás k tomu nikdo nevede. A tak se nám velmi těžko chápe v dospělosti, když se nám potom něco nedaří, třeba práce nebo vztahy, nebo cokoliv, po čem toužíme nebo po čem prahneme, tak nedokážeme si kolikrát vysvětlit, že když vynakládáme určité úsilí, které vynakládá i někdo jiný, že se nám nedaří. A my potom koukáme a stojíme a říkáme si, jak je to možný, že mně se nedaří, tak jako já proto dělám mnohem víc, čím to je. A nedochází nám, že ty programy, nebo ty představy, nebo ta přesvědčení, která máme nahraná už od dětství a vůbec v průběhu celého dosavadního života v naší hlavě, ovlivňují všechno, co děláme. Já vám zkusím dát konkrétní příklady, abychom v tomto vysílání spolu opravdu pochopili, jak to funguje, jak se to vlastně děje a proč je tak těžký pro většinu z vás něco na tom změnit. Většinou to je jenom o tom špatném pochopení toho, jak ta přesvědčení vznikají a jak nám brání v našem štěstí. Víte, my když jsme děti, tak my se sem narodíme a jsme hotová, čistá bytost a žádná přesvědčení nemáme. Ostatně, proto se většinou začneme nějakým způsobem vyvíjet. Snažíme se otočit na bříško, snažíme se vrátit na záda, snažíme si sednout, pak se snažíme se batolit, pak se snažíme lézt, pak se snažíme chodit. Někdo nějaké fáze přeskočí, ale to vůbec není důležitý. Důležitý je,
že tím, že nemáme vytvořena žádná přesvědčení v našem podvědomí, tak se neděje to, že by nám nějaký vnitřní hlas do toho kecal. A pak pro nás není žádným traumatem, nebo selháním, nebo zklamáním, nebo oslabením to, že se nám to mnohokrát nevede. Jo? To znamená, že my třeba na to bříško, než se na něj naučíme jako miminko přetáčet, tak to děláme 100krát, 150krát, 200krát a pořád to zkoušíme. A žádný hlas nám neříká, ale už se ti to 30krát nepovedlo, jak se na to vyprdni, už se na to bříško nikdy nepřetočíš. A stejně tak pokračujeme, když potom se jedná o to se vrátit na záda, nebo si poprvé sednout, nebo začít chodit. S tím chozením je to příklad, který se dává poměrně často, takže je to tak trochu klišé, ale je to na něm extrémně zřetelný, protože tisíckrát, 10 000krát my zkoušíme chodit, než se nám to opravdu povede, než se zapojí ty správné svaly, než se odhodláme a než opravdu vyjdeme nějakým pevným krokem dopředu. A není to vůbec o tom, že bychom o sobě pochybovali anebo si nadávali, že jsme neschopní, anebo že bychom se dokázali od tohoto úkonu zradit. To znamená, že bychom si řekli, hele, už jsem to zkusila 10krát, prostě jsem se nezvedla a nešla jsem, nešlo mi to, nebo jsem 10krát spadla, tak já už zkrátka chodit v tomto životě nebudu. To tam není, to tam nemáme. A většinou tam ta přesvědčení nemáme první rok, dva a potom už velmi, ale o to velmi rychleji a velmi aktivněji se do naší mysli zasévá každá negativní a neprospěšná hláška, která kolem nás projde a která je mířená k tomu, co my cítíme, co my se snažíme říct, co my se snažíme nějakým způsobem dát najevo, co my vidíme a co my uděláme. To znamená, pokud nám někdo o něčem bude říkat, že na to nejsme, i kdyby jsme na to 100krát byli, že na to nemáme talent, že na to nemáme dostatečně štíhlé tělo, že na to nemáme dostatečně rychlé nohy, že na to nemáme dostatečně výšku. Zkrátka, pokud nám někdo něco takového bude říkat a vůbec se to nezakládá na pravdě, že bychom to nemohli dokázat a bude nám to opakovat pořád dokola, což se prostě děje, my dětem opakujeme pořád dokola věci. Někdo dobré, někdo horší. Většinou to rodiče ale dělají nevědomně. Ale to je jedno. Teď chci jenom říct, pokud to budete pořád dokola opakovat, tak to vezmete za fakt. Pokud jste dítě a opakuje vám to autorita, to znamená rodič, prarodič, nebo potom později učitel, nebo nějaký trenér, nebo vedoucí skautu, to je jedno. Pokud je to pro vás autorita a pokud ten člověk to bude říkat s dostatečnou dikcí a bude to myslet vážně, tak vy to vezmete za vaši pravdu a stane se z toho vaše přesvědčení. A víte, to, že takových přesvědčení v sobě máme stovky, je fakt. Ale to, že tam většina z nich je neprospěšných, je nejen fakt, ale je to velmi, velmi nebezpečná věc. Vy potom, když jste na jakékoliv životní křižovatce, nebo když jste ne na životní, na normální křižovatce, kdy se máte rozhodnout, kdy máte volit, tak jste pod vlivem těchto přesvědčení. To znamená, pokud například máte ze všeho strach, tak se mohlo dít, že v dětství vám někdo říkal permanentně, něco se ti stane, něco se ti může přihodit, budeš mít úraz, zlomíš si nohu, spadneš z té zítky, narazíš si hlavu, budeš v nemocnici, onemocníš. A pokud toto pořád jelo, tak ten člověk si vyrobí přesvědčení strach, extrémní strach, který není přirozený. Není normální, ale prostě jemu se tam zatvrdí tato rovnice, že se kdykoliv pořád něco může stát. Pokud takovýto člověk přijde do nějakého prostředí, které z jeho pohledu, z jeho subjektivního pohledu je nebezpečné, tak on vnímá jenom věci, které vedou k jeho strachu. To znamená, jsem ve Vietnamu, tak dám příklad, například tady. Odtud, pokud takový člověk se ocitne tady, dejme tomu tady v domku na kraji džungle, tak první, co on uvidí, nebo první, co jemu poběží v hlavě, je, že ho může kousnout jedovatý pavouk, že ho tady určitě potká, že ho může uštnout had, že na něj určitě večer šlápne, že ho může napadnout divoká opice, že se napije vody,
která třeba není pitná, to znamená, bude z toho mít zdravotní problémy, že se cokoliv stane, z čeho on bude mít problém. A takový člověk tu situaci, kterou já teď tady aktuálně vidím úplně jinak, uvidí tímto subjektivním způsobem a bude tomu věřit. Protože jeho přesvědčení ho v tom utvrzuje. Tím, že ho to přesvědčení v této roli utvrzuje, tím, že ten člověk opravdu si myslí, že to je pravda, ne jeho subjektivní náhled na svět, ale objektivní pravda, tak se dál bude dít to, že se něco stane. Protože pokud vy se energeticky soustředíte jenom na neprospěšné věci, tak jim dáváte energii. Tam, kam dáváte pozornost, tam energie proudí a tam to roste. Pokud já si 1000krát denně řeknu, že mě už nehád kousne pavouk, nebo že budu mít malárii, nebo že mi bude zlé, protože vypiju špatnou vodu, nebo mě spálí sluníčko, budu mít horečky, budu muset do nemocnice. Pokud si to budu denně říkat, tak je více než pravděpodobné, že nějaká z těch situací nastane. A co potom? Ve chvíli, kdy ta situace nastane, tak ten člověk si tady někde v pozadí té svý mysli řekne, a je to tady, já to věděl, a jeho přesvědčení se opět utvrdí, bude opět pevnější. A tak toto funguje i obráceně. Pokud sem přijedu já, tak tyto věci vůbec nevidím. To znamená, moje pozornost proudí kam? Proudí k čistým bělostným plážím, proudí k tomu, že tady pozorujeme divoký opice, koukáme na ně ze vzdálenosti 30 metrů, a je to pro nás jak hodinový živý dokument. Je to o tom, že my tady vidíme papoušky a obrovský motýly. Je to o tom, že víme, že když jdeme, že koukáme pod nohy, přijde nám to normální, abychom na něco nešlápli, ale ne proto, že by se nám něco stalo, ale abychom my neublížili tomu tvorovi, který se pak už jenom brání. Je to o tom, že my tady vnímáme, že jsme tu šťastní, že je tady moře, který léčí, že je tady sluníčko, který léčí. A když všechno používáte s mírou a pokud máte náhled na svět prospěšný, pokud jste prostoupeni tím prospěšným pohledem, tak ty situace takto vidíte. A můj subjektivní pocit, tedy z toho místa, je dokonalý. Je to o tom, že poznáváte jinou kulturu, je to o tom, že jste v totálním sepětí s přírodou, je to o tom, že vidíte nádhernou faunu, a cítíte se nádherně a přitahujete si do života další a další podobné prospěšné věci. To znamená, že druhý den už nevidíte langury 2, ale vidíte jich 5. Nevidíte motýly, který mají rozpětí křídel 5 cm, ale mají 10. Vidíte najednou kvést orchideje a najednou vidíte těch hezkých věcí víc a víc a víc, aniž byste vědomně proto něco manuálně dělali. A to je o tom, že energie v tomto případě proudí opačným směrem. Proudí tam, kam vydáváte pozornost. To znamená, pokud vy se cítíte fajn, pokud vy to vnímáte jako kouzelný zázračný místo, tak vám chodí do života zpátky prospěšné věci. To znamená kouzla a zázraky. A takto se to děje úplně ze vším těch příkladů. Lze dát desítky. A každé jedno přesvědčení, které vy máte ve vaší hlavě, ovlivňuje každou jednu vaší volbu. To znamená, že vy potom stojíte na nějaké křižovatce a říkáte si třeba, jste, dejme tomu, ve vztahu s alkoholikem, který vás řeže. A buď se můžete na to podívat tak, že si řeknete, ty jo, kam až jsem se to dostala, vždyť já mám nějakou sebeúctu, když mám nějakou sebehodnotu, když já takto žít nechci a dokážete z toho vztahu odejít, a nebo naopak se na to podíváte úplně jinak a říkáte si, Ježíš, mě je 40, mám 2 děti, už mě nikdo nebude chtít, nakonec zůstanu sama, sice to není ideální, ba je to špatný, někdy si i pobrečím, vlastně často si pobrečím, ale to nevadí, pak jsou i dny, kdy je to docela dobrý a pořád je lepší někoho mít, než nikoho nemít. A tak to můžete vzít každou jednu situaci a vaše přesvědčení, které máte v hlavě, vaše úroveň sebehodnoty a sebedůvěry, váš postoj k
tomu, jak dovolíte sami sobě se napojit na vaši duši, určují váš život a určují ho každý den. Víte, já potkávám, nebo mi píšete a čtu vaše maily, mnoho a mnoho lidí, kteří mají přesvědčení, která si táhnou v obrovském baťohu na zádech z dětství nebo z dospívání nebo z prvních vztahů, kdy opravdu tato přesvědčení, je lidově řečeno, táhnou pod vodu. To znamená, že pokud někdo ženě v prvním vztahu rok denodenně opakuje, že má být ráda, že s ní ten člověk je, že vlastně není moc hezká, že není ani moc chytrá, že vlastně i na prd vaří, že ať je ráda, že s ní ten člověk je, tak ať se to může zdát jakkoliv absurdní, tak ta žena tomu uvěří. A ať už to pak dopadne jakkoliv, to znamená, ať už jednou odejde, anebo ať už ten muž ji třeba jednou opustí, což jsou pořád lepší varianty, než aby to teda pokračovalo, tak v té ženě toto zůstane. A v každém dalším vztahu si nepřitahuje muže, který tu ženu nosí na rukou, který si ji váží, který ji bere jako partnerku, ale přitáhne si opět muže na stejné energetické úrovni, to znamená muže, který jenom svým chováním utvrdí v tom, že ten první muž měl pravdu, protože jí bude říkat to samý. A není to o těch mužích, ale je to o té ženě. Pokud ona se nerozhodne změnit svoje energetické nastavení, pokud ona nezmění sama sebe, svůj pohled na svět a neprokouše se přesvědčeními, které v té hlavě má nazbírána, tak nemá šanci si do života přitáhnout to, co chce. To, po čem třeba skrytě touží. Protože to nejde. Protože to je úplně stejný, jako kdybyste byli v totální depresi a za vteřinu jste chtěli být v totálním štěstí. Vždycky je mezi tím nějaká cesta, nějaký mezistupně, který je třeba vlastním úsilím naplnit, abyste se dostali z bodu A do bodu B. A tak vám chci dát takovou malou výzvu v tomto vysílání, která by vám mohla odpovědět na některé otázky. Takže teď, jak se díváte, si odpovězte na následující otázku. Popřemýšlejte o tom, jak by vypadal váš život, kdybyste neměli žádné hranice. To znamená, máte na všechno peníze, máte na všechno vzdělání, máte na všechno zkušenosti, máte na všechno vzhled. Máte zkrátka všechno, co potřebujete k tomu, abyste žili tak, jak chcete, podle jakéhokoliv vašeho snu. Vemte tušku a papír a napište si opravdu po skončení tohoto vysílání podrobně, jak by váš život vypadal, kdybyste mohli žít to, co chcete. Potom já doporučuji následující den, protože byste to měli opravdu propracovat. Je druhá část, kdy se zamyslete nad tím, co vám brání v těch jednotlivých věcech. Pokud napíšete odpověď na první otázku dostatečně konkrétně, to znamená, kde byste bydleli, jak byste vypadali, co byste dělali, kolik byste brali peněz, kolik byste měli dětí, tak u druhé otázky dokážete odpovídat také konkrétně a bude vás to nutit opravdu k hlubokému zamyšlení. To znamená, vemte si každou tu jednu věc z toho seznamu a zeptejte se sami sebe, co vám brání v tom, aby to tak bylo. To znamená například, nevím, budete teď prodávat v obchodě a váš sen bude mít právní praxi. Já jsem to schválně nadsadila, protože ono opravdu na těchto příkladech, které se kolem nás dějí, je to nejlépe vidět. Tak ten rozdíl by byl, že určitě teda budete potřebovat vystudovat vysokou školu, budete a můžete jít dál, jo? To znamená rozkouskovat to dál. Bude teda potřebovat se připravit na přijímačky, bude potřeba podat přihlášku k přijímačkám, bude potřeba svůj záměr podrobit opravdu detailnímu zkoumání, jestli to vaše přání a ta touha tím být je dostatečně silná na to, aby vás motivovala a inspirovala celých těch 5 let, než dojdete na konec. Jo? A toto si udělejte v každé jedné etapě, kterou máte na tom papíře.
To znamená například, chcete vážit o 30 kg míň, napište si tam podrobně, co přesně musíte všechno udělat, jednotlivé kroky, proto aby tomu tak bylo. Ve chvíli už, kdy to budete psát, tak se vám začnou tříbit opravdové záměry od takových povrchních záměrů, které člověk napíše jenom proto, protože ho to primárně napadne. To znamená, že když vlastně si potom přečte, jaké úsilí bude muset vynaložit, tak zjistí, že třeba spoustu z toho, polovinu z toho vlastně nechce. Nebo že třetina z toho je tak složitá z jeho pohledu na tu realizaci, že se mu opravdu nechce ani začít, že to raději oželí. Tak to vytříbíte, ty jednotlivé záměry nebo ty jednotlivé touhy, a měly by vám zůstat opravdu věci, po kterých prahnete svoji duši, které chcete za každou cenu. A teď nemyslím, že na nich budete lpět a že budete si říkat, že když to nebude, že váš život skončí, ale že budete vnímat, že jste dostatečně odhodláni a rozhodnuti tu cestu podstoupit. Ve chvíli, kdy tohle dokážete, tak už jste na začátku třetí etapy. A ta třetí etapa se může zdát poměrně absurdní, protože vy si znova prohlídněte váš seznam a popřemýšlejte o tom, na co třeba máte peníze, třeba na nějaký kurz vzdělávací nebo na nějaké auto, ale na něco je mít nebudete. Budete vědět, že třeba nemůžete si zaplatit soukromního lektora na klavír, nebo nemůžete si zaplatit lekce aerobiku, protože na to nemáte. Nebo nemůžete si zaplatit cokoliv jiného, nějakou certifikaci. A pak začněte přemýšlet dál, a to je velmi důležitý, popřemýšlejte o tom, kdo by vám s tím mohl pomoct. Kdo ve vašem okolí vládne nějakou schopností nebo nějakým uměním a komu byste mohli říct o pomoc. Kdo by vám s tím opravdu mohl pomoct. A teď nemyslím, že to udělá za vás nebo že vám na to dá peníze, ale může vás někam nasměrovat. Může vám dát nějakou radu. Může vám říct jeho zkušenost. A tím ušetříte spoustu času. A ve chvíli, kdy ty lidi si dáte dohromady a zamyslete se opravdu důkladně, tak se puste do práce a oslovte minimálně 3 z nich, i když máte strach, že vás odmítnou, a požádejte je o jejich radu, o jejich vhled, o jejich pomoc. Tím ušetříte spoustu času a spoustu energie, a tím hlavně začne vaše přesvědčení o tom vnitřně, že lidi nechtějí pomáhat, že vás odmítnou, že na to nemáte, že se na vás budou koukat skrze prsty. Oslabíte spoustu podobných přesvědčení, které tam má většina z vás. A pokud toto dokážete, tak zjistíte další věc, že je velmi těžké a velmi složité pro lidi říkat ne, když to znáte i na sobě. Pro lidi je opravdu obtížné říkat ne. V jedné knize, kterou jsem četla, dal jeden mudrc úkol svému žákovi, že musí chtít po cizích lidech zcela absurdní věci a docílit toho, aby mu za jeden den řeklo 5 lidí ne. A víte co? Docílil toho, že se ne dočkal pouze od jednoho člověka a ten ještě vymýšlel výmluvy, proč to jakoby nejde. Většina těch lidí mu buď vyšla vstříc, a byly to velmi, velmi legrační prosby. Třeba, že nemá hotovost a potřebuje si od někoho zavolat do zahraničí zadarmo. Zdůraznil, že zadarmo. Nebo, že se mu rozbilo auto a potřebuje u někoho doma přespat. Byla tam spousta myšlenek a spousta takových příkladů. A když už mu lidi nechtěli pomoct, cizí lidé, opakuju, cizí lidé na ulici, tak minimálně vymýšleli, jak to udělat, aby mu pomohli, aby mu dali radu. Jenom jeden jediný člověk řekl, že ne, a potom se začal obhajovat, proč to řekl. Ale jinak to skoro nikdo nedokázal. A naopak, i když on už pak z toho chtěl vycouvat, mu pomoc vnucovali. Pokud vy uvěříte tomu, že celý svět je tady proto, aby vám pomáhal,
pokud bychom tomu uvěřili všichni, tak ta vzájemná energie a ta prospěšná symbioza zafunguje velmi rychle. Takže vyzkoušejte si to. Vyzkoušejte si, ať jste kde jste. Ať jste v práci, ať jste na ulici, ať jste na úřadě. Vyzkoušejte si o něco, o nějakou absurditu, požádat úplně cizího člověka nebo aspoň kolegu, který třeba je k vám nevrlý nebo z vašeho pohledu nepříjemný. A dívejte se na tu reakci a možná, že budete překvapeni tím, že je to úplně jinak, než si myslíte. Pokud tyto výzvy si budete do vašeho života zařazovat každý den, tak se vám povede vaše přesvědčení rozmělňovat. A pokud se vám bude dařit je rozmělňovat, tak vaše mysl bude podporovat ta prospěšná přesvědčení, protože už nebude to, co se bude dít, potvrzovat to negativní, co vy tam v sobě máte. A v tu chvíli máte vyhráno, protože vytvoříte si nové vzorce v hlavě, nové programy, které vás budou podporovat. To znamená, až budete pak stát na další nové křižovatce a budete se ptát, zdali toto dokážete nebo nedokážete, tak se vám tam neobjeví 5 hlasů od různých lidí z minulosti, proč to nedovedete, nebo proč byste se na to měli vyprdnout, nebo proč byste to neměli ani zkoušet, ale naopak se vám tam vyjeví 5 hlasů, které vás podpoří. To znamená, budete tam cítit, že to chcete zkusit, že žijete jenom jednou, že to může dokázat každý. Budete tam slyšet hlas třeba té cizí osoby, která vám dala tu radu a řekla, zkus to, když za to nic nedáš. Zkrátka, ve stejné situaci, ve stejných kulisách, budete úplně v jiné energii a začnete se rozhodovat úplně jinak. A pokud toto dokážete, pokud se začnete rozhodovat úplně jinak, a pokud se budete rozhodovat v prospěšné energii, tak máte vyhráno, protože váš život posune směrem, který vede ke splnění vašich tužeb, které jsou sladěny s vaší duší. Takhle to zní jednoduše. Vím, že ty první kroky nejsou jednoduchý, ale mně přijde spíš velmi, velmi jednoduchý nedělat nic. Že hrát na osud, sedět na zadku a říkat, zkoušela jsem to 10krát, nevyšlo to. Víte, někdy je třeba to zkusit 20krát a někdy 100krát, ale vyjde to. A pokud vy tomu uvěříte a přestanete počítat pokusy, kdy vám to nevyšlo a začnete se zaměřovat jenom na to, jak jste šťastný nebo jak budete šťastný v den, kdy to vyjde, tak vás nic z té cesty neodkloní. A jakmile na té cestě jednou budete, tak vaše sebedůvěra poroste, vaše sebehodnota poroste a vy nenecháte lidi, aby vám ničili vaše sny a touhy, jenom proto, že oni sami pochybují o sobě samých. A to je ten klíč. Vykašlete se na to, co vám kdykdo řekl. Ti lidé to nemuseli myslet špatně. Někteří soudili podle sebe, někteří to s váma mysleli dobře, někteří se o vás báli, někteří si mysleli, že když vás ušetří nějakého zklamání, že pro vás dělají hodně a nedošlo jim, že pro vás dělají spíš takovou medvědí službu, protože nenazbíráte zkušenost a budete si pak kdykoliv v budoucnu myslet, že pokud se vám něco nepovede, je to na prd a váš život zřejmě skončil. Přesto ti lidé to z valné většiny nemysleli špatně. Takže povzneste se nad toto. Vykašlete se na to, co vám kdykdo řekl. Pokud vám to někdo opakoval 100krát nebo 200krát, prosím vás, stejně tak a přijměte ten fakt, jste mohli vyrůstat vedle někoho nebo být v prvním vztahu vedle někoho, kdo by vám 100krát nebo 200krát říkal pravý opak. Je to vždycky o tom člověku. To, co vám říkali o vás, svědčí o nich. S vámi to nemá nic společného. A pokud vy se dokážete obrátit sami k sobě, dáte dohromady ten seznam, jak by měl vypadat ideální život ve všech jeho aspektech, dokážete pak opravdu vytřídit záměry, to znamená, jak jsem vám říkala, jednotlivé dílčí věci si projít, říct si, co je třeba pro to udělat, kudy se vydat a zhodnotit, jestli vám to za to stojí, anebo až tolik nestojí. A jakmile ten záměr budete mít, tak vyražte na cestu. Vyberte si jeden a vydejte se na cestu. Nerozmělňujte vaši pozornost. Prostě soustřeďte se každý den na tu jednu věc. Soustřeďte se na ní.
Přestaňte přemýšlet, kdy se to stane, jak se to stane, a dělejte pro tu věc každý den jeden malý krok. Protože 1000 malých kroků dá vždycky dohromady výsledek. Jo? Je to stejný, jako když začnete jezdit na kole. Pokud pojedete první den 100 km, tak pak umřete bolestí a pak už třeba na kolo nesednete. Pokud budete denně přidávat 1 km, tak se stane to, že za rok najdete opravdu velké množství kilometrů, pokud se do toho pustíte s touto vizí. A takhle to platí o hubnutí, o cvičení, o stravování. Když chcete poupravit nějaký návyky, takhle to platí o tom, že se vzděláváte. Takhle to platí o tom, že tvoříte svůj projekt. Takhle to platí o tom, že se učíte nový jazyk. Takhle to platí o tom, že každý den budete přidávat jednu laskavost tomu druhému ve vašem vztahu. Takhle to platí úplně o všem. Takže ještě jednou. Podívejte se na to, co vás teď trápí, pod jiným úhlem pohledu. A odpovězte si na otázku, jestli vy nevidíte něco jenom proto, že vaše přesvědčení je neprospěšný, velmi špatně. Protože když vedle sebe postavíte 10 lidí a řeknete jim, sledujte ve městě tuto ulici, a pak jim řeknete, ať jí popíšou, tak každý ten člověk vám řekne něco jiného. Jeden bude nadšený z koloritu té ulice. Druhý bude znechucený, že tam je prach a hluk. Třetí vám řekne do detailu, jaký tam jezdili auta, a řekne, že to je skvělý, že tam viděl 5 značek aut, které dlouho nikde nepotkal a že ho to bavilo. Jeden vám řekne, že je skvělý, jaký tam je obyvatelstvo, jak proudějí po ulici lidi, jak se baví, jak se usmívají. Další vám řekne úplně něco jiného. Každý člověk o stejné situaci, každý člověk řekne něco jiného. Každý člověk ji vnímá jinak, podle toho, co on má ve své hlavě. A toto, když pochopíte, že vy tam máte ten filtr, ne ten svět kolem vás, vy ho tam máte, tak vy přes ten váš se můžete opravdu na každou situaci začít dívat prospěšně. A když to dokážete, tak uděláte obrovský posun dopředu na vaší cestě ke štěstí. Takže já vám držím palce, věřím, že to vyzkoušíte. Napište mi do komentářů, z čeho máte největší strach vy. A napište mi, pokud budete chtít, kde myslíte, že se to ve vás vzalo. A když už budete u toho psaní, tak mi tam taky napište, jestli zkusíte tohle přesvědčení změnit. Protože pokud vám ho tam někdo vimplantoval a pokud vy jste mu uvěřili, tak to pořád neznamená, že to je objektivní pravda. Protože já vás vidím jako jedinečné, unikátní a dokonalé bytosti. Každého tak, jak jste. A každý tak, jak jste, děláte teď věci, které umíte nejlíp v této chvíli. A to, že byste je za rok dělali jinak, nebo za 2 roky dělali jinak, nic neznamená. Takhle se vyvíjíme, takhle jsme my bytosti tady na té cestě a takhle je to správně. Takže mějte se krásně. Já vás moc zdravím, budu se na vás těšit u dalšího vysílání a těším se na vaše komentáře. Mějte se fajn.